Mic check, 1, 2. No nic lidi, vítám vás u dalšího videa, ale dneska totálně speciální host. Tohle opravdu nikdo nečekal, ale nepřijď tady na tu kameru. Ahoj. Jsi takhle představila, řekni to si, ne? Tak já jsem Dandu, myslím, že mě ještě nikdo nezná. Totálně. Trošku zajebala. Zdravím vás na videu Dandulka Ohryzková, a.k.a. No. moje bývalá a zároveň Aktuální. současná přítelkyně. A taky neskutečná gym glamour modelka, kdybyste chtěli, tak nakupujte tyhle fity na gym glamour s kódem. Daniela 10. No nic, dneska nás čeká totálně nabitý den, takže vlastně začínáme fitkem, potom jdeme na No, pak to přelásím. potom jdeme na matcha session a Jdeme se podívat na otevírání matcha baru a když já zkusím matchu svoji první. jestli tohle sleduje Pohy nebo Beník, tak Pohy mojom říkám, že to zkusím a Beníkovi říkám drž píču. A potom, no teďka jdeme do fitka, pak matcha session a Pak jdeme na dortíky. a jak se jmenují si No dorty? to takové ty special dorty, třeba mango, že si dáte pistáci. Prostě takové ty dorty, co vypadají jako ovoce. A jsou pěkně drahé. Předtréninkový rituál, samozřejmě, že musíme namíchat, že? Já už jsem nebyla měsíc ve fitku, bych jenom chtěla říct. Dandul dneska dostane Morbidius. Moribundus. Moribundus. Dneska dáme losovačku na kopávaču. Každý zavřem oči a vybereme si jeden z nich, ze kterého dostane skoupu. Takže doufám, že Dandul dostane těžce Morbidius a pochopí, co to je crash. Něco z toho je horší, prosím. Ale ještě Valium bys mohla dostat. No a každopádně zavřeš oči, já ti to zamíchám a ty si pak vyber. To není Moribundus. Ne, já to tak říkám. Zamícháme to. Půjdeš po slepu, otočíš se, ti budu navigovat a na nějaký z nich ukážeš, jo? Se otoč a neotvírej oči. Neotvírám. No. A tady, jo? Pravá ruka je pro štěstí. Počkej, ti ukážu, odkud kam jsou, jo? Tady začínají a tady končí. No nie, ale půl gramu kofeinu pokope, no. Půl no, jako bylo to hodně na close, no. Ale půl gramu kofeinu i tak asi šlape, no. Odsaď, jo. Já beru ten. Bože, to je vlastně nakonec. Já jsem to věděl. Hej, ne. Vypery on, takže vlastně daily prečko moje. Máme tenhle. Jste fotelky posledu, jak ty vždycky nevím. To se nikdy z toho neposlal. To je hlavně jakože poslední skoupa asi skoro, no. Tak obětuju to, že? Každopádně další zjištění, že nemáme vodu. A ještě k tomu máme jenom Monster s cukrem, takže dneska neskutečná kombinace. Vybuchne. Vyskočil video od Beníka, jak si dával ty 11 světého Moribundusu, nebo co jsem dával. Jasně, takže sleduješ videa na Ježíš, tichu. a je to tady. Takže sleduješ videa na Říkám ti, že mi to tichu. tam vyskočilo. Oh. A je to, vidíš, karma. Kurva v autě. Podrž to. Přesně, dělej, omluv se. Dělej. A já. Jsme zpátky, určitě jsem se neomluvil. Dneska trénink určuje Dandulu a jedeme pri záda a bicak. A jedeme pak hlavně břicho, podle mě konec. Nozinka řekla hejkáš. To ne, řešíš. Já nemám ty. A zde hejká. Ne, fakt? Ne. Ty to neřešíš prostě. I don't open you call, talking to shadows on my wall. Told all my friends I'm doing
the time. Coffee goes cold, your name on my tongue. Every your love song sounds like us. Check my phone, nothing. Ty jsi rozbita, že je první cvik. První cvik, pull downy. Se zvědavý, co Dandul vymyslí dál. Dneska jeden trénink podle ní. Co jen další cvik? Další cvik pojedem bicák. Dneska máme bicák? Mám, ty říkáš, že ten záda bicák. Teďka jedeme klasiku vlastně po jednom. Jak? Ukaž jak po jednom? Takhle vytočíš ruku. Aha. From you, what if forever fades so soon? If you don't love me, say it, say it. Stay with me, stay with me. Stay with me, stay with me. Please don't leave, please don't leave. Say you need me, 'cause I can't breathe. Stay with me, don't let it go, let go. If you leave me, I'll be alone. Things by the door, count the cracks. No nic lidi, máme po prvním cviku na bicák a Dandul vám teďka názorně ukáže další cvik, který jeden. Tak počkej. Prosím, je to tvoje, co teďka jedem? Teďka jeden takové tohle, no. On neskutečně padluje, že ale. Vážně. Across the floor, everyone talks, wanted to air. You were beside me, now you're not there. All of our plans and cardboard dreams, packed in a box that no one sees. I play our nights back frame by frame, searching for when you slip away. Stay with me, please don't leave, please don't leave. Say you need me, 'cause I can't breathe. Stay with Tam užila neskutečnou pracku na tom videu. Jsi takový malý bouchač, že se směje. Máš na to zbrojní průkaz. A na co? No ty kůreský obrovský ruce. A nic, zachvat smíchu neřešte. To jak si dává, ale to jak si dává. Lidi, opouštíme fitness centrum, což znamená, že ta lepší část dne je za mnou. A teď už čekají jenom Totálně luxusní věci. totálně luxusní věci. No nic, kupte si elektro lidi, kupte si elektro. Začíná první dnešní sidequest. Jdeme navštívit matcha bar. A pokud jsou to nějací milovníci matchy, tak v Porubě v Ostravě se prý otevřel první matcha bar v Ostravě. Takže jsem sám se zvědavý, protože já jsem to ještě nikdy neměl. To prý kluci nepijou, ale to není pravda. O On říkal, že prý ztratí auru tím. kolik testosteronu přijdu? O kolik? Jsi připravený to ochutnat? Máme tady ochutnávku, teda mači, jo? Byla jsem mají svého chlapa, on jde taky ochutnávat. Ochutnávka Jsem matchy. ještě neměl maču. Tohle je cukrová vata. Jo, a je to bezlaktozové hlavně. Ochutnávka matchy poprvé v životě. A na to se Minus aura za 3, 2, 1. Co na to říkáš? Ale dobré to Ale je. hodně dobré, že? Cukrová vata k tomu. Ale tak uznej. Ale ne, je to dobrý, fakt. A druhá je marshmallowová, nechali jsme si teda poradit. Takhle marshmallow je nahoře. Ve stylu. Matcha marshmallow. Tohle je lepší. Jo? Dost. Fakt? Tohle je hodně dobrá. Nadšený. Tohle je hodně dobrá, no. To je úplně sladké. To je úplně dobrá. Takže ano, tady je jasný důkaz, i chlapi pijou maču. Ochutnávka koblihu ještě. Lotuska a
A pištáci, jako zase jsme klasicky vzali podle něho, co to má jemu, ale Tady těch koblů bych sežral kamion, takže jsem zvědavý. To je právě hodně výborné. já. Trošku sachrovací den dneska. No. Teďka lotusový koblík a kdybyste chtěli lotusový protein, tak ho najdete na Vejny Galaktickém DBSB. Tak to je big problém, no. To je hodně Výborná. mňam. První sidequest je trošku minus aura, ale hodnotím 10 z 10, no. Takže vás vůbec neřeším. Myslel jsem, že je konec, ale pokračujeme. Máča ledová tříšť. Mňam. To nekradnu trošku. Co se děje s mým contentem? Rozebírám mač. Momentálně nemám náladu nikam jít. Mě totálně vytačil zase. No nic lidi, máme tady poslední sidequest dnešního dne. Ježíš, tady je zase někdo uražený. Prostě ráno zase uražený. Jo, klasicky, jako 6x za den. Hej, přestaň. No nic, To tam nebude. poslední sidequest dnešního dne. Royal Candy, sladkostí, co vypadají jako... Jako ovoce. Ne, dorty, co vypadají jako ovoce, Já ne? už jsem to strašně dlouho chtěla. Tam to tam strašně dlouho chtěla, takže tam jdeme. A já i vyberu, jaké si dáme. Přísám, že dneska jsem si tak vyždímal aurou, že večer si ulehnu do kopřiv normálně. Přísám. Jste připraveni? Wow. Co chtěla teďka? Jste natěšená na to? Jdeme. Jdeme ochutnat tu neskutečnou pecku. Očekávání jsou obrovské. Tasted začíná. Oh, Ty pič. ty nejsi real prostě. Hej, čumte. Hej, čumte. Zjáš píču, ne? Mňam. Je to dobré? No, tak tohle je to zelený luxus. A tady máme pistácii. Já to... Co je? Nechutná to? Já jsem si, že to je tuhé vevnitř. To je normálně, to je marmeláda se šlehačkou. Jako můj názor. Jedině pistacie to může zachránit. Kdyby vás to zajímalo, tak já jsem alergická na... O kurva! Mňam. To hlupě vysála, ale... A já jsem čekal, že to je vevnitř jako tuhé. Ne, že to je prostě šlehačka. Mám tomu 10 z 10 obojím. A ty? Dnesku? Tohle mi moc nechutná. Nemám rád takhle moc krémové věci, takže bych tomu dal tak... Jako chuťově dobré, ale tak konzistenci. Dal bych tomu tak 5 z 10. A ceně? A cena super. Mohl jsem mít karton monstru, že? Ale máš mi se toho spokojenou holku. Tak. Si konec Bych si videa. dala i vosiče dneska. Takže nejspíš konec videa. Já si asi zajdu změřit ještě testák, kolik mi zbylo po dnešku. Já si Točil. hledám, víš co, ty normálně dneska rozžu, jakoby jak moc mi zvaneš vytočit. Už to asi vypínám. Nejlepší produkty do fitka nakupujte na Vejny Galaxy s kódem DBSB.